Filipínská reakce byla nečekaná, úplně nečekaná, zase prostě by byl sračů klasicky. Co se týče Loukou, tak to cením, že Loukou, s ní se dá trošku domluvit a vypadá to, že jako Loukou, jako to aspoň nějak, jako to, že Filipínec napsal, jako že čistě ne, nejdu do toho, ale Filipínec zase udělá miliony storyček o tom, jak jsem odpadkovej koš a že jsem měla jít vyhodit. Ježiš, to je klíč, ať to neberu jako sebe poškozování na hru. Já jsem to tak nemyslela, já jsem chtěla jenom moucha. Může dělat, co chce, ale někdo, kdo jde do dětského pořadu lhát o tom, co dělá, o tom, co bude dělat a ve skutečnosti být vlastně špatným příkladem, ale hrát si na to, že je dobrý příklad, to mi nepřijde správný a když už prostě buď aspoň real a já vím 100%, že Holakis je real a nechápu, proč lidi se jí nezastanou úplně, takže já se zastávám na 100% a falešní lidi můžou jít do hajzlu a přijde mi, že tato česká scéna jde taky do hajzlu, protože dáváte lidem platformy, protože si hrajou na něco, co nejsou, místo